Çok iyi, yok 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 iyi. Ve nasıl geleceğim? Çok iyi, yok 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 iyi. Ya aslında o yaşlarda iyi. Çok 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 çok. Biraz o yaşlarda. Aslında bu iyi işte. Tiktak ki rüya strawberry. Tiktak. Hasta que estuviera justo. Tic-tac, escúchate. Escúchate, escúchate. Y pues, ¿qué? ¿Se está ahí? ¿Se Tik-takin, surat. Yanı, somebody. Tik-tak, tik-tak, tik-tak. Takımın çeşe tik-tik-takin. Tutay to, takımın. Jako tu máš nějaký zelený lísteček? Aha, to je dobrý, já si to otevřu. Tak. No, nádherně vojím. Jsou to extrémně umělý. Tak to vypadá. A jak už mám, no. Jsou jo. Vypadá jiné. Dobrý, jo. Někde jsi úžasný. Yes. Tik tak yes, jako život, tik tak si dej. Tik tak i mluvím. Co robí? Já robí. Fakt bolá. Design plan. Why is this okay? She said I can't come up with something. Takový. Takže lidi, já rozdělím. Ty sami teď budu muset zazloučit. Takže lidi, tady mě rozdělím komentáře, lajky, odběry. Mějte se lidi, už se s vámi lidi, že mějte, tak se mějte lidi, už za to mus. Mějte se lidi, už se s vámi lidi, že tak se mějte lidi. Čudu, sau, tůz. Taky jste omený, si pak dám ještě. Tak se jmejte, čuji za to můžu.